Dámy a pánové, je mi ctí vám představit novou posilu našeho final týmu. Je jim Vláďa. Vláďo, já tě zdravím. Čau. Je to energetický spinner z Prahy, dá se říci. Tak, přesně tak. Vláďo, co tě k nám přivádí? Tak dobrý kolektiv, dobré stroje a radost ze sportu. Radost ze sportu. Jak dlouho spinning jezdíš? Nebo... Od roku 2016 a jezdil jsem v Praze. Praze. Mm-hmm. Jaký styl spinningu jezdíš? Protože každý je nějaký svůj, že klasika, čistě kolo. 50 minutek, tak, kopečky tak. Z kopečka, přesně, nebo spíš ty kopečky, spíš ty kopečky, silovější. Mm-hmm. Vláďo, jaká je tvoje oblíbená klientela? Ženy. Věku 20 až 25? Plus minus, můžou být i 30, je v pohodě, kdokoliv, kdo bude chtít přijít, tak uvidí. Ti, co chtějí makat, tak se dostaste na Vláďu. Přesně. Jakou bys si řekl obtížnost tvojí lekce? Střední až těžká. Mm, vždycky podle nějakých úvodních 5-10 minut se to snažím částečně přizpůsobit. Mám několik playlistů, takže by to neměl být problém. Začátečník, naprostý, který na spinningu určitě nebyl, když přijde, umře nebo je schopen si určit vlastní tempo? Poradím mu tak, aby to přežil. Přesně tak. Výborně, pokud se nemýlím, začínáme teda už od prosince. Prvního 12. budou to neděle. Poprvé v životě, v historii tady našeho provozu, si Vláďa troufnou na dopolední lekci 10 ráno v neděli. A poté, kdyby vám to nestačilo, ten jeden den, chtěli jste dvoufázový, tak potom 17.10, tak tež neděli. Těšíme se a věřím, že rádi přijdete a budete pořádně makat. Doražte, zamakáme. Přesně tak. Mějte se krásně a na Vláďu. Čau. Ahoj.